Tak dobrý den, já vás vítám u druhého poločasu. Expert Pavel Mužiček se asi šel vysrat, nebo nevím, není tady ještě. Má něco důležitějšího na práci. Cože? Chci nějaký, chci nějaký autogramy, zdával se. Autogramy, já spíš rozhovor, ptali se mě, samozřejmě se mě všichni ptali, proč nejsem úplně na hřištěně. Nebo levák, levačku.
pohodě. Na zdolku. Saně! Tak, to píše, ty vole. Nějaký otrapa, ty vole. Není offside! Ty vole, pozor, Lejtkine za sebou, Lejtkine! Ty vole, to je vůbec dávno? No, jsem to ztratil já, ty vole. To je ztratil, jo. Lenko, udi, Lenko, Lenko! To je Tereska! Dobrá! Tereska! Tereska! Ty vole, to fakt nemám! Už to mám. Zaváňal ruku, nebo ruku. Dežo? Ale co jsem říkal Lejtkinovi, vole, že vole, je od něj daleko, vole. Dneska Lejtkin špatný zatím, myslím, že vole, na něj vole 2 metry, vole, 12, takže to vole, hlídá, vole. Máma! Lejtkin je víc na těsno. Co nám dají, vole? Ty vole, co to je? To je dohven, ty vole. Pánu bohu do okna. Máme tady vrej, musíte si to Jo.
to zažádal o tři rozhodčí, nebo přinesl na sebe. To je na sebe. Chystají první střídání. Protáhnout ten análek, ty vole. Vasone! Ty vole, ten musíte říct, vole. To je faul, jo. Neříkej, ty vole. Nechci to skákat, ty vole. Mám to skákat.
Nosítka. Jo. Hele, už jde malý zabiják. Zabiják? Vále mi mladě má být, jo, Petku. Už odcházel, Ivana mi na ruze. Tak pojď, já. Tak čau, Perťáku. A mě se řezal, ty jo. A Ivana mu říká, nech toho. A on ještě víc, ty jo. Marcel, ty nerozumíš španělsky, ty vole, píči. To je, že Matějka už nás střílej, jsem se musel střílej. Ty vole, je to tady. Ne! Karta! Hele, hele, mašula, ty vole! Nucené střídání, nucené, kdo počal zranění. Jo, jo. Nucené. Čumka to udělal taky bych celý, čumka máš vyrošit. No, táta, to je mazání. Proč to si brnětla? Co? Hráme, hráme, hráme! Telefon. Hala, hala! Počkej na góla. Ty vole, proč nestřílí? Je zakončení, ty vole. Ty vole. My se bojí toho Gulmana, podle mě, vole. A první střídání se chystá i na straně domácích. Penca alias Drobek. To bude střídat, řekl bych, že Slipčenka. Vem to za mě. Ty krávo, jsem hlavní kamera, panbo. Tady se přibližuje. Jo, to je to dobrý. Máme tady střídání. Jsem na pravou stranu, jo? Pojď, nech tam balon. Zraněný. Domácí nebo hosté? Domácí, hosté. Hosté, hosté. A Drobek. Mají nehýbek rozmutr. Pomalu, pomalu.
Roberte! To jsou furt šmudliny, vole. Kurva, vole, do brány až, ty vole, vystřel, ty vole. Ale hrajte, kurva! Nemůžu, jak to tady stojíte, vole. A ty vole. Musí střílet. Vystřelí, ty vole. Ty vole. Viděl jsi to? Co tam? To mi si také taky vole vidí. Vole, ty kleče. Vidíte to? Můžeš krásně vychcet, zakoliko vychcet, nikdo to nevidí. To je tamhle předtím faul. Jdeš tady. Že stál o střídání. No, vlastně tak výborně to nebylo. Dobře, drobku! Zrovu, kupali rok. Ne, jsem viděl. Já až když šel bed, jsem to udělal, že to už ty vole. No, zamrdali to hrozně. Ještě si ho tam našel, drobka, no. No ty vole, na batrát, ne? Ne, na hlavičku. Ale já to tam ještě vyrážil. Ne? No málo. Ty vole. Dobře, hale!
Třeba ten Karel Naska, ne, je to Karel? Ne, to byl Jiřina, Judy. No, ale Karel měl taky. To byl brání ve hře. Mimochodem mohl dělat ochránce takovýho, ty vole. To jo, no. Nevidím stav baterky, ty vole, bo myslím, že to nevidím, že se co je dát. Drobku máš za sebou. Mávo! No tak mává, ne? Pískej, vole. Je tady vůbec ten? Deloš? Deloš? Není tady Merta. Merta. Není tady, jo. Deloš, tady budec! Pojď, pojď, odraženej! Ty vole, to je na 2-0, vole, kámo, vole. Míla, Míla! Ty vole! Hala, hala, Jiřina. Tam kdyby byl drobek místo Míle, myslím, tak to možná by to mělo možná. Ale drobek je vyšší, jo. To jo. A Míle do nůže. A druhý střídání. To vypadá na tupu botu, no. Tu Marcelo, no. Má problém s komunikací, prej, na hřišti. Mluví španělsky, jo. Lajna, lajna! Skvěle! Bacha na offside! Drobek a drobek. Drobek, co dělá, vole? Ty jsi ten borec, prosím, vole! No musí udělat penaltu, že aby měl gól a penaltu, aby každý zápas. Ty ať to nekopil hlavně ten Martin Indra, ty vole. Ne, no. To kopil někdo technický, hlavně ne Marcelo, ty vole, vystřídej ho, ty vole. Mm-hmm. No, on se fakt bude chtít kopnout, ty vole. On má směrovaný pokon. On to říká jinak. On to říká. A to kopne třeba nevím, vole, Bedna nebo... Bedna, někam to dělá Bednovi vždycky. No to je pravda, no to jo. Až si střídají neradová na to. Bedna, tak nějak to je jasný, no pravda. Jo, jo, to je gol. Jirko! Ale musí nejdřív trefit bránu. On to bude kopat, ale on to bude chtít dát nádor kráma dva. To je film, vole. Tady vidíme malýho fanouška.
Oň, a teď už jsem nikomu nepustí. Tak ten ty vede nebude nalitej dneska jako prase, ty vole. Nikomu teď už zase bude hrát ani. Boco, zamávej se. Ten nesádá třetí. Stav 2-0 pro domácí. Zatím to vypadá na slušnou chlastačku dneska. Musím jít domů, tebo. Co? Nešlo to zase. Co? Nešlo to. Musí jít domů, rozumím. No, musím utíct. Domů. No, proč? Abych byl zítra čilej. No co? Nevím. Neděli. Ale. Ty vole, škoda. Dobrý faul. Se střídáte, kapitán. Tak kdo by si dal dva góly zase. To je prděle. Tak jako kvůli, kdyby tady nebyl, tak ti říkám, tak jsme třeba i třetí, vole. Tak ten vole v těch hranovnicích co udělal, že jo? No to je ono. Penalta na něj, pak góla dal v 90. vole. Dobře gól mám. Ale samozřejmě to je mimo. Jsme tam zachránil už tak, vole, 6 bodů, vole. No to ono. A to ještě dneska udělá penaltu určitě. No tak jako měl by. Doufám, že nepočítá za splněním to, že udělal trestně na prostředí. Jsem mu řekl jasně, bylo, že má dát dvěla penaltu. Pojď! Dobeček, tyhle. Na hřiště bude Petr Hlík, alias Švejk. Tak je to v tabulce tady, na skóre nebo na vzájemný zápas? Na skóre. Drobek! Sůra kremba. Drobek zase nebo, co si ty vole. Musí jen na gol, musí jen na hřiště dát, tady jít si gol. Drobek ty vole. Drobku vole! Drobku! Nevím jak ty, Pavle, ale já už mám muže zápasu, no. Teď na něj směřuje kamera. Co nám to říkáš? Tři góly a zápas je asi rozhodnut, ne? To je jeho, prostě to ono. To jsou jeho roky života tady to. Řekl bych, že něco jako Bednář, ty na Spartě, nebo takový žulíček, co podobného, no. Ale určitě jeho cena stoupá, no. Prostě, že určitě má tady agenty a určitě si řekne nějakou tu kačku navíc, ale vidí, v jaký formě hraje. To se obávám. A už je to tady střídání.
Jirka alias Negr, bude Švejka. Švejku! Švejku, až dáš gola. Švejku! Tyma, já tam nejsem bol, už nejopá. Komu jde dáš? Martinovi, jo. Ondro, Oňo! Oňo! Tam berem, vole, kameru. Mašula! Máme za málo. Hele, Drobek, to je můj gor. To je můj gor, ty! Švejk, ty vole! Ty vole, to si zás! Já si myslím, že Vyšehorovická obrana se úplně rozpadla. Protože tím nasazením Drobka neví, kdo jeho mají hlídat. Čekali od něj asi slabší výkon. Ale jakož on má životní formu. No, protože nemají agenty a nesledují to. Flash. To je magnolia. Ale ten si to triko nevystrčí, je to škoda. Stará škola ještě? No, je kola. Opět skvěle, Drobeček. Ty vole, jsem myslel, že to je hrozný mago. Já nebo že hrál zapadu, ty vole. Jako to jo, no, ale... Skvělé, Karel, dekon. Mílo, zamávej sem. Ale nemůžu, dekon, jsme v akci. Mílo! Počkej! Dneska platíš, Mílo, jo? Ty vole, tam byla šance, ne? Jsem 10. minuta a na střídání se připravuje Juni. Ale já si Jonatán. Johnny Walker. Je to kluk z pobřeží Slonoviny, ta pleť určitě ukazuje, že africkou ligu. Ty jo, házený, tak proto radši nestřílej. Toto tam je Venca. Venca Voňavka půjde na plác. Hele, Švejk a jeho motanice. Ty vole, Švejka, jo, motanice, ty vole. To je muta. No, jich moc není, no, kdy třeba dosadila na červenou, že jo? No,
Ruka. Měl nechat hru. Smysátá druhá, třetí, respektive. Hele, hele ho vole, Václava! Magor, on udělal 4 góly. Magor, no. On udělal 4 góly, ty vole. On udělal 4 góly, je to normální. Můj zápas. Témuž, vole, témuž roku, ty vole. Pomalu bychom se měli přesunout, Pavle, dolů na komentářský na hřiště a udat s mužem zápasu rozhovor. No ale taky bychom měli vyzvědnout pro střídání Omeru. Oh, to je pravda, no. Jdeme na to. Máme jo, hezky. Slunce žen, ano, přezdívka. Taky někdy se mu říká Lukáš Vácha, podle účesu. Ale jinak je to hodnej kluk, no. Trošku slintá, ale je fajn. Trošku smrdí, no, proto jsem říkal vojnavka, ale... Když mám závěr zápasu a to znamená, nějaký saně by mohly přijít. No, ale obávám se, že to bude pouze odhostující. Hele, Venca, to je Magor. A ty. A to už bylo křeče. 4-0 s Vyšákem. 4-0 s Vyšákem a ještě není konec. Bůr visí ve vzduchu. Dejte jim bůra! No, začíná být zima tady na komentátorském stanovišti. Pořadatelé nám nepřinesou nic, všechno si musíme chodit sami. I Bob se na nás vysral. I Bob se na nás vysral, ale... Ty vole! Přehodil, přehodil ho! Vystřel! Hola, ty vole. Jasná! Penalta, jo? No jasně, vole, sami. Ty vole, nevytahuj to ven, vole. Ty vole, ty vole. Mílo, chceš? Mílo. Mílo. Že by se musel na rozhovor Mílu, kapitána. Kapitána. Kapitána na rozhovor taky se znal samozřejmě. No vevnitř. No vidím, ne? A my to nevidím, kamaráde, to se dále překladáš. Tak zase k tomu postaví, že zase chachar. No ale musím tam člověk blokovat, jako to udělal Bedna, že jo. To Bedna udělal skvěle, že jo. Ale on mu to říká, stoupně jsem mu předbalil. A hned tak to bude postavení takhle typu. Teď ho vidu dál. Jde taky ke kameře, ne? Oňo! Tak si to nějak... Ondro! A udělá něco před kamerou. Nějaký... Oňo! Tak tady si něco ukáž. Tady vidíme silce. Taky trošku maličko muž zápasu, možná se to rozdělí s Drobkem. Jsme tam i dobrý zákroky vzadu. Ty vole, jsou prachy sami. A je to 5-0. Což jako asi nikdo nečekal, že to skončí takovým rozdílem. Ale v druhém poločase Vyšehorovice úplně odpadly a ty Ukrajinci jak kdyby byli na pivu prostě, no. Desátá, osmá minuta a 5-0. Hej, no!
Co máme u toho Rakušáka Kýlu? Ty vole, krkovička s ranolkama. Krkovička s ranolkama, jo? Podle mě nám to dá dneska zadáč. Podle mě nám to našpitá, vole, takovým způsobem. To tam našpitá, vole. To si to nesníme, jo. Krkovička už je 4 dny naložená v FFV. Podle mě, ty vole. Přečneme se tam vůbec jít, nebo se tam vůbec dojde, protože tady to asi vypadá na velkou, velkou drobka. Velká drobky, Adam. Ano, tohle to už trošku zavání exhibicí. Podání týmu T je Aero Odlena Voda. Škoda, že nevidíme na hlavní tribunu, protože tam právě mi došla zpráva, že probíhá mexická vlna. Ano, Pavel, máš pravdu, mexickou vlnu opravdu tady vidím. Budeme to muset rychle potom přinést tomu drobku. Tak tam běžu, ať to podám tam. Tady. A je to tady konec zápasu. A je rohle na vraz, vítězí. Zde vidíme radost domácího týmu. Vidíme Rowdies. Komentátorský stanoviště, vole. Není prděl. Máš to tam, jo? Je to tam. Tam musíme za drobky udělat rozhovor. Musím vytknout, že jo?